Násobení číslem 5 strana 9 cvičení 4 přečteme si zadání vypočítejte porovnejte a napište odpověď výsledky znázorněte na osách přečteme si slovní úlohu Aneta měla 9 korun Pavel měl o 5 korun více než Aneta Daniela měla 5krát více korun než Aneta které z dětí mělo nejvíce korun zapíšeme do zápisu a narýsujeme na osy. Takže Aneta hledám 9 korun, zapisuji, beru pravítko, tady jsem si trošku čmárnul, tak si to tady vím, smažu a tím pravítkem ale kam 9, takže pozor, 10, Aneta 9. Zapíši, pravítko přiložím a na ose vyznačím 9. Tak, výborně. Pavel, Pavlíku, o 5 korun více, o korun více než Aneta. Takže musíme, porovnáváme s Anetou, musíme začít Anetou, 9. Opět korun více, o více přičteme. Opět 9 plus 5 rovná se 14 tvoje osa je tady, Pavle, takže Pavel, 15 je sem, k této té tučnější čáře sem je 14. Tak, 14, nadepíši si to a obtáhnu. Tak, mám znázorněného Pavla na ose. A co Daniela? Daniela měla pětkrát více než Aneta. Zase porovnávám s Anetou, musím teda od Anety začít. 9 krát více, krát 9 krát 5 rovná se 45. Takže pozor, kde pak to máme? Tahle ta tlustá je 10, takže tadle je dvacet, tahle je 20, tahle 30, tahle 40, 45, 1, 2, 3, 4, 5, tady 40, 45, až semhle sem. 45, tak. Znázorním, odložím, tak to mám, fajn. Pravítko zmizelo a co mám udělat teď, porovnat? Takže 9 je nejmenší, je menší než 14 a to je menší než 45. Tak a já už jsem zapomněl, co bylo v otázce, tu si musím znova přečíst které z dětí mělo nejvíce korun. Takže 45 je nejvíce, to je tady jasně vidět. Komu ho patří? Patří to Daniele. Takže Daniela měla nejvíce korun. Daniela velké, jde na začátku, je to jméno a začátek věty. dá, a jak se píš? Daniela? Ne, pozor. Daniela je to cizí slovo. Da, ni, e, -la. Daniela, čteme tvrdě Daniela, Měla. Mně s Měla. Ne Mela, Měla. Nejvíce je tam jaké i, tady měkké. Nejvíce, nejvíce korun. Ko run. Tak. Dobrý, myslím, že to mám i docela hezky znázorněné. Otázku znova. Které z dětí mělo nejvíce korun? Daniela, ano, měla nejvíce korun. Myslím, že to je fajn, tak se do toho puste.